Já jsem Xero a vítám vás u tohoto replaye. Jelikož Castillo je moje nejoblíbenější a podle mě jedna z nejlepších map ve hře, jak jsem již avizoval v minulé hře s Grillem, což je shodou okolností na stejné mapě ze stejné strany a ze stejného spotu spawnovacího místa, rád bych vám ukázal tuto bitvu, jak jste již už asi z názvu videa, případně z obrázku, prostě z toho náhledového obrázku zjistili. Taky byla recenze na sedmičkový AMXO, to znamená, že expím focha. Focha už mám, už jsem za půlku grindu, mám v topu, mám tam posádku, mám tam nabiják, mám tam optiku, on byl všechno potřebný. Takže už je to plně hratelný tank. Při představě, že bych měl na fochovi úplně všechno, i ty perky na dělo a i třeba ten motor a lepší pancíř, tato by dva by mohla být ještě lepší. Bude to damageově největší bitva na týru 9, kterou jsem kdy za 42 000 bitev celkem zahrál. Nikdy jsem na týru 9 nedal větší damage hru. Já si myslím, že tato bitva opravdu bude stát za to, takže určitě se dokoukejte až do konce. Najel jsem se na tu camping pozici, už jsem tady dal dvě rány T-shade dvojce, kterou jsem se teďka krásně zabil. Můj první kill. No a tady je myš. Myš je docela voříšek pro tenhle tank, protože ačkoliv má velmi dobrý dělo a 320 mm na goldu, tak když se na úhlu je ta myš, tak není moc lehkýho tu myš probíjet. Každopádně tady jsem již začal párat goldama a tady jsem střílel i na blinda, protože nebyl vůbec žádný problém. Já mám nábojů dost, vozím tam 18 APCRek, takže to mi úplně bohatě stačí. Hraju s Kubou v chatě, který jde v PTAčku, grindí desítkový Leoparda a dojel jsem na Castilli, no a tam bude teďka po zbytek hry, než dokud tam dostane bídu, dokud mu tam nepojedu pomoc, ale nepředbíhejme. Mezi tím ta naše prase dostala od někoho ránu, bůh ví od čeho, když žádný z jejich tanků nesvítí, no a ten alien teďka dělá ten krok, že se posouvá k tomu domu. Kuba už tady píše, že spot, no a tamhle je ten troublemaker, neboli grill. Já jsem se tam ani kouknul zlobivě a nabil jsem si héčko, myslím, pokud se nepletu, a předmířil jsem si tam na to místo přímo, kde se spotl. Už mám v té hře přece nějaký zkušenosti, že jsem čekal, že on tam časem vyjede, i když bude zhaslej, tak jsem to tam vždycky zkoušel blindovat. Teďka udělám to samý, bohužel, on tam stále byl, bohužel teďka se to dělo netrefilo. A teď už nechám grillem, protože už se tady spotl mouse a to je teďka prioritka. On tady na mě už Kuba řval, že mu mám jít pomoct, ale já jsem tady potřeboval trošku ještě potrestat toho mouse. Dokud ho probím, s tím, že 320 mm na APCRku stačí, a mám velmi, velmi dobrý DPMko, ten foch má 3500 DPMko, což je hodně, nabíjí 7 sekund s oběma žrádlama 69, tak jsem si tady ještě chvilku střílel toho mouse. Teďka jsem ještě přebyl na APčko, což byla rána, která ho ještě trefila, bůh ví, zdali probila nebo ne. No tam ještě S75, tak já neváhám, dám jí ránu. Bohužel, tady mě potrolo RNGčko, dal jsem mu za 0, cinkl jsem mu na vrchní plát. Nicméně tato rána již, tato rána již penetrovala, rovno jsem mu vypaškuju motor. No a teďka jsem už na mě fakt Kuba řval, že mu mám jít pomoct. Zatím je to 1-3, jsem jediný, který dal zatím kill. No a jedu za ním. Podařilo se mi celou bitvu se nespotnout a držet si HPčka, což je důležitý v takovýhle fakt kulervoucích hrách, nebojím se použít toho slova, kulervoucích hrách. Bohužel ani to nebude stačit, ale tentokrát nebude na vině má nebo Kubova chyba. Nebo ne tak přímo, ale bude to čas, který se už pomalu krátí ke konci. Už nezbývají ani 3 minuty a zbývá zabít ještě 6 tanků. Já jsem teďka říkal Kubovi, ať se pokusí přežít, ať případně pokusí spotnout tu M103. Něco nám začalo kepovat, nevím co to bylo. Možná to byla ta T30. Mohla to být ta T30. No a já jsem si řekl, že tady objedu tu Castilli a pojedu pak na tu bázi, protože tento tank má velmi silný přední pancíř a když takhle někam najedete, tak to opravdu funguje. Objevila se tady stoková M103, stoková myslím v tom, že měl stokovou, myslím si, že i věž, i dělo. Takže já jsem si nabil adrenalin, s kterým moje DPMko je kolem 4200 a zabil jsem M103, takže tohle to byl můj druhý kill. T30 misnula, já jsem ji trefil za jízdy, bohužel tento stroj má za jízdy dost nepřesný dělo, ten gunhunting celkově není moc dobrý. Ačkoliv přijde do měření, je to velmi přesný.
a tím pádem já jsem ho cinknul, on mě netrefil. Tady jsem měl ránu a nyní to bylo 2v5. Tady jsem věděl, že s tou jednou ránou se dá ještě úplně v pohodě přežít. Zabil jsem té třicítku, třetí kill. Tady se objevila E75, o který jsem nevěděl, ale nevadí, čtvrtý kill. No a nyní to je 2v3, z 2v5 rychle na v3 a tady je grill. Rychle nabijím héčko a bohužel to héčko neletí úplně tam, kam bych si představoval, letí do pásu místo toho, abych mu trefil vlastně bok té věže a zabil ho. Tady jsem zkoušel blind shot do tohle křovíčka, což se mi první se mi nepovedl a druhý se mi taky nepovedl, ale zase mluvím, už to chce nějaký zkušenosti v té hře. Takže já jsem prostě doufal, že tam v tom křovíčku někde bude. Tak já jsem si nabil golda na tu myš, bohužel on se nouhloval tak, že jsem ho neprobil. A kdybych to probil, tak ta hra taky vypadá jinak. Ten grill mi dal ránu, nicméně já jsem ho teďka ignoroval a zkoušel jsem trefit tu wafli, bohužel ona mi vycouvala, tak jsem to radši blindnul do toho mauze a tady jsem věděl, že ten grill tam prostě bude. Tak jsem tam dal na blinda ránu a vyšlo to. VTčko střívalo už hity, což už má možnost mě probít. Mouse mi dal za nula a já nyní nabím héčka. Mám velmi málo času zabít tu wafli. Nicméně měl po dobu asi 5 sekund v sundaného střelce, tak jsem doufal, že nestihne přebít, což se mi taky povedlo. Zabitej šestý tank, zbýváme dva proti Mouseovi. Oba jsme na ránu. Co teďka? Zbývá ani ne půl minuty. Spotl se Mouse a je teďka jediný, co je potřeba, ho zabít. Ideálně já, abych měl i Rasejny. Protože teďka mám 6 killů a pokud bych k této věci připočítal ještě medaily rasinijských hrdinů, bylo by to úplně super. Dal jsem mu track, špatně jsem si zaměřil, zbývá ještě pár sekund, mám možnost na poslední dva výstřely. Tento výstřel nepenetroval s damagem, nabím golda, zbývají poslední dvě, tři, dva, jedna, dávám mu ránu, bohužel mu dávám hodně nízký roll 301 a je to remíza. Fakt heartbreak, po té bitvě jsem se potřeboval půl hodiny uklidnit, protože to bylo fakt špatný. 7400 damage, Mko, high caliber válečník, sniper, zásadní přínos a 6 killů. Hlavně ten damage, 7500 takhle přes 7000 na týru, 9 jsem nikdy zatím nedal. V četě máme bez přesně 5 damage, ne, přesně bez 105 damage máme 10 000 damage v četě, 1814 base expů. 6 kilů. Vystřelil jsem 36krát, 31krát jsem vystřelil, jsem trefil, 26krát penetroval. Tady jsem a mám ještě 356 spot, takže nějakých necelých 8000 combined. Tady mě podrželo to, že ten foch má hodně nábojů a mohl jsem si dovolit takhle střílet. Tak jo, to byla tato bitva. Moje nejpovedenější bitva na týru 9 za celou mou vodkařskou historii. A pravděpodobně jedna z nejlepších bitev s fochem, který kdy uvidíte. Já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, můžete toto video ohodnotit lajkem, také můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, například nějaké podobné kurvoucí, opravdu velmi zajímavé bitvy. A ještě v popisku videa máte odkaz na můj Twitch kanál, pokud se nepletu, kde můžete sledovat mě, když streamuju a tyto okamžiky vidět naživo. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování. A budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se zatím moc hezky a ahoj.